Na medaily si ještě budou muset asi případně počkat. Naopak medaile se už v minulosti dočkali Yuko Kawaguchiová a Alexander Smirnov, ale tentokrát jim to nevyšlo a bylo z toho také v kategorii sportovních dvojic pouze páté místo. Kočičí kostým odpovídá zvolené hudbě z muzikálu Kočky. Typicky exhibiční bylo vystoupení Yuko Kawaguchiové a Alexandra Smirnova. Páté místo pro mě samozřejmě není úspěchem, ale na druhou stranu aspoň porazili ten třetí ruský pár, Stolbovou a Klimova. A hájí tedy svoji pozici mezi těmi nejlepšími v ruském krasobruslení ruských sportovních dvojic. Trenérka Tamara Moskvinová prohlásila, že na programech nebudou vůbec nic měnit, že co je potřeba je naučit se jezdit tyto programy tak, aby diváci se zadrženým dechem sledovali, jak skvěle se jim všechno daří. A to se jim prý zatím letos